Další vydání zpravodajské relace Zprávy regionu je tu. Dnes jsme si pro vás také připravili. Veteráni z válečných misí přijali pozvání na Českotřebovskou radnici. Zástupci vedení města Ústí nad Orlicí se sešli s podnikateli. 56. Japkancová pouť u rotundy svaté Kateřiny. Na radnici v České Třebové se sešli veteráni z válečných misí se zástupci města. Společně probrali řadu témat a vojáci se v závěru podepsali do pamětní knihy. Zástupci vedení města Česká Třebová se sešli s vojáky, účastníky zahraničních misí, aby jim vyjádřili poděkování za jejich působení v zahraničí. My jsme si dovolili po dlouhé době oslovit všechny účastníky zahraničních misí a vůbec veterány, kteří žijou mezi námi a v podstatě se vůbec o nich neví. Ze setkávání válečných veteránů s vedením města by se mohla stát tradice. My jsme to setkání koncipovali na dvě skupiny, aby to nebylo moc lidí, aby spíš to bylo takový přátelský posezení. Takže teď se nás tady sešlo 10 a na příští setkání, které bude do měsíce, budeme mít dalších 10 lidí. Jedním z návštěvníků Českotřebovské radnice byl četař Daniel Klacl, který působil na dvou misích v Afghánistánu a na jedné v Iráku. Nepocítil jsem na sebe, že by mě to nějak ovlivnilo s mým životem. Je to moje práce mě naplňuje. Takže nemám s tím problém, žiju tak, jak jsem žil předtím. Nadrotmistr Petr Karlík byl 4 měsíce v Iráku. Byl jsem v družstvu, které mělo na starosti vstup na základnu v Basře na letiště a střežili jsme letiště a byl jsem ve funkci jakoby zástupce velitele družstva. Služba v současné profesionální armádě někdy přináší účast právě na zahraničních misích. To si jako člověk nevybírá, tam prostě člověk, když slouží v armádě a přijde rozkaz, tak prostě se jde sloužit tam, kde stát potřebuje. Takže třeba konkrétně do té basy. V závěru schůzky vojáci obdrželi z rukou zástupců vedení města ocenění, drobné dárky a podepsali se do pamětní knihy. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. V polovině listopadu se v Hernichově vile konalo setkání vedení města Ústí nad Orlicí s podnikateli. Kromě diskuze o řadě témat si účastníci našli čas také na prohlídku expozic Městského muzea. V úvodu neformálního setkání v Hernichově vile se slova chopil starosta města Petr Hájek a poděkoval zástupcům firem a společností z Ústí nad Orlicí za podporu mnoha akcí pořádaných městem. Ocenil také vzájemnou spolupráci v letošním roce a poté si účastníci setkání prohlédli například výstavu nazvanou Vzůru do oblak a další expozice Městského muzea. Následně byli podnikatelé seznámeni s plány města na příští rok a setkání pokračovalo diskuzí o aktuálních tématech. Po druhé v historii se konal v Orlicko-Ústeckém závodě Rýtr den kariéry. Prvního ročníku v minulém roce se zúčastnilo 170 návštěvníků. Letos navštívilo při dnu kariéry tento závod podobné množství žáků a žákyň posledních ročníků základních škol se svým doprovodem. My chceme rodičům a dětem pomoci vlastně ve volbě budoucího povolání tím, že jim ukážeme, co konkrétní profese ve strojírenské firmě dělají a jaké je vlastně budoucí uplatnění na těchto pracovních místech. V tom, proč jsou tady a co od návštěvy očekávají, měli žáci školy jasno. Jsem se sem přišel podívat, kam by jsem šel po škole. Po základní škole. Já jsem se šel podívat, abych si okouknul, kam bych šel třeba po škole, nebo kam se třeba kouknout na střední. Jo. Tak jako celkově tady zjistit, co se tady udělá a jaké obory. Chlapci a děvčata se mohli seznámit s celým procesem výroby v této strojírenské firmě. Od počítačových návrhů až po různé obráběcí a měřící stroje. Takže teď jsme znova odebrali materiál, je to klasická věc, to znamená vyvážení součástí. Při jednom výrobním procesu si mohli odnést na místě vyrobenou píšťalku. Speciálně pro ně byl k vidění také finální výrobek, který se v tomto závodě vyrábí. Připraven byl také doprovodný program v podobě různých přednášek na téma výběr budoucího povolání. Ruku v ruce s možnými uplatněními ve strojírenské firmě byla nabídka studia na různých středních odborných školách z našeho regionu. Já se domnívám, že dneska technické obory skutečně jsou kariéru a jsou dobrou kariéru. Proto také den kariéry, který ukázal přímo v praxi, že strojírenský průmysl nenabízí šedivou těžkou práci, ale důstojné zaměstnání v příjemném prostředí.
Tradiční, tentokrát již 56. Jabkancová pouť se opět konala nedaleko rotundy svaté Kateřiny v České Třebové. Ochutnat bramborovou pochoutku přišla řada lidí, které ale tentokrát nemile překvapilo deštivé počasí. Letošní Jabkancová pouť byla již 56. v pořadí. Vzniklo to z toho, že jsem procesí chodili k rotundě svaté Kateřiny a místní chalupníci, protože u nich vesměs přespávali, byli ze širokého okolí, tak je hostili právě těma jabkancema. První byla, co já si pamatuju, v roce 1962, a to se nedá s dnešní jabkancovou poutí, ale vůbec rovnat. Na přípravě bramborové pochoutky se i letos podílela řada dobrovolníků. Letos děláme také každý rok, pokud není jubilejní, tak z 10 metráků brambor, 120 kg tvarohu, 45 kg práškového cukru, 40 kg krupice, 45 kg másla a 480 vajec. Od 6:30 od rána zhruba do 5:00, do 5:30 odpoledne, záleží na tom, jaký je odbyt, jak to odsejpá, protože každý ten rok je trošičku jiný. Já sama sem chodím možná už 35 let. Organizátorům a návštěvníkům letos počasí příliš nepřálo. V minulosti to však bylo i horší. Dokonce i propadalo sněhem, mráz byl. Pamatuju se, že bylo ráno napadáno 5, možná i více centimetrů sněhu. Dalo by se říct všechny druhy počasí, které se mohou v listopadu vyskytnout. Hráli jsme tady v krátkých rukávech taky, to ano. Někteří návštěvníci ochutnali jabkance vůbec poprvé. Jsem přijel do České Třebové až ze Zlína. Chtěl jsem ochutnat tady tu místní specialitu. Mám to poprvé a je to skvělý. Babička dělá dost podobný a chutná to úplně stejně, opravdu jako od babičky. Výborný. Připraven byl i bohatý doprovodný program. K poslechu zahráli kluci Janíčkovi a připraveno bylo i tradiční hlášení policajta. Nástrojů se také chopili jabkancoví umělci anebo kapela Medvědi. Gymnázium v Ústí nad Orlicí slaví 70 let. O jeho vzniku, pozdějším působení a oslavách si povídal Tomáš Vodička s ředitelem Markem Hofmanem. Pane řediteli, jaké byly ty počátky gymnázia v Ústí nad Orlicí? Počátky gymnázia v Ústí nad Orlicí spadají do roku 1946, tak to je ten důvod, proč si letos připomínáme 70. výročí založení. Snaha města Ústí nad Orlicí o to získat svoji střední školu tady byla už mnohem dříve, už kolem roku 1978, tehdy dostala přednost Česká Třebová. A pak vlastně až do těch poválečných dob bylo Ústí bez střední školy a právě v tom roce 1946 bylo vyslyšeno volání místních radních o to, aby v Ústí byla zřízena střední škola, gymnázium. Bylo to tuším 6. září 1946 byl tento záměr schválen a koncem října začala již výuka v prvních 7 třídách. Na co se může veřejnost těšit v rámci oslav 70 let gymnázia? Chystáme dny otevřených dveří 25. a 26. listopadu, takže bude tu program po celé tyto dva dny v podstatě. Kromě toho budou některé aktivity cílené na určité skupiny, třeba se setkání bývalých zaměstnanců, které bude v pátek odpoledne. Večer v Roškotově divadle chystáme kulturní program, kde si připomeneme historii gymnázia. V sobotu vysadíme tady před budovou gymnázia v areálu lípu. Chystáme informační schůzky pro uchazeče o studium. Máme připraveny besedy s některými zajímavými absolventy našeho gymnázia. Během dnu otevřených dveří v sobotu 26. bude beseda s významným triatlonovým trenérem Lubošem Bílkem, který je také absolventem naší školy. Zároveň v průběhu dní otevřených dveří plánujeme i nějaké výtvarné workshopy, nějaké sportovní aktivity, takže ten program si myslíme, že je cílen nejenom na uchazeče, nejenom na absolventy, ale klidně ti starší absolventi sebou mohou vzít i své děti a věřím, že si přijdou na své i při nějakých těch výtvarných hrátkách. Výstava již byla otevřena 1. listopadu. Je tam možnost zhlédnout fotografie budovy gymnázia Ústí nad Orlicí. Autorem těchto fotografií je náš absolvent Ladislav Kubišta. A byly pořízeny při příležitosti výročí 100 let této budovy, protože budova gymnázia již v Ústí je od roku 1914, nebo zkolaudována byla v roce 1914. Zpočátku se jednalo o měšťanskou školu,
až od toho již zmiňovaného roku 1946 v ní sídlí i místní gymnázium. Kromě fotografií Ladislava Kubišty jsou k vidění i výtvarné práce studentů a studentek, myslím, že druhých ročníků, které vytvořili pod vedením naší paní učitelky Dity Motlové. Děkuji vám za rozhovor. Já vám děkuji. A je tu sport. Českotřeboští kohouti přivítali na svém ledě soupeře z Lecce nad Sázavou. 462 diváků, kteří se přišli podívat na střetnutí prvního týmu tabulky s celkem předposledním, vidělo v prvních dvou třetinách 9 gólů domácích a 3 góly hostů. V úvodu třetí třetiny vstřelili gól hosté v oranžovo-černé kombinaci dresů. Dle mínění rozhodčích byla ale jedna z holí příliš vysoko a branka nebyla uznána. V zápětí se pokusil hostující Vít Křesťan překonat domácího golmana Otakara Husára. My můžeme hrát vyloženě na ty breaky, tam ty hráče na to prostě máme, ale tohle je prostě útok, který nás přejede. Ty beci pak už dodejchávali a neměli jsme prostě šanci, v té třetině naší nás rozebrali. První gól ve třetím dějství obstaral českotřebovský Petr Vlček. Vyzkoušeli jsme si samozřejmě jinačí složení formací, ať záměrně či vynuceně, protože mě mrzí takový nešťastný zranění Pelána, který dostal kotoučem do pusy, odjel do nemocnice. Tržná rána v obličeji si nakonec vyžádala 13 stehů. Domácí stále chtěli své vedení navýšit a gól si připsal Jindřich Zítka. Jednu z mála šancí hostí proměnil v čase 44:56 Marián Havel a snížil na 11:4. Svůj druhý gól v utkání vstřelil Zítka a netrvalo dlouho a skóre zápasu se opět měnilo. Na 13:4 zvýšil českotřebovský Jakub Fůzik. Pro nás tohle je soupeř, který je trošku úplně mimo naše možnosti. Snažíme se to mužstvo sice nějakým způsobem doplnit, ale vidíte, že prostě chybí nám obránci. Jo. Bez kvalitních obránců na soupeře takovýhle kalibru my se s nima prostě rovnat nemůžeme. V čase 52:05 předvedli spolupráci Vlček s Hemským a domácí odskočili na rozdíl 10 branek. Hokejisté Lecce nad Sázavou se snažili využít každé příležitosti a 2 minuty a 22 sekund před koncem dostal kotouč do branky Bohumil Krajíček. Gólový účet utkání uzavřel 37 vteřin před koncem zápasu Patrik Stehno. 15:5. Domácí obránce Michal Šimončič vstřelil v utkání gól a připsal si 3 asistence. Dneska jsem poprvé nastoupil v obraně s Honzou Škvorem. Je to zkušený obránce, takže jsem se cítil dneska dobře a mohl jsem hrát trošku dopředu. To znamená, trošku i ty kanadský body jsem dneska nahnal, takže já jsem určitě spokojený. Kohouti, kteří jsou stále na prvním místě tabulky krajské hokejové ligy, se hrají další zápas v neděli 27. listopadu v Chocni. Krytý plavecký bazén byl v polovině listopadu dějištěm krajských přeborů v plavání, kterých se zúčastnili více jak 200 plavců z Pardubického a Královéhradeckého kraje. Po oba dva dny bylo zaznamenáno kolem 1200 startů, protože někteří závodníci z celkem 18 oddílů soutěžili až v 9 plaveckých disciplínách. Konají se zde krajské přebory 12-letého a staršího řadstva, což jsou 12-letí, 13-letí, 14-letí děti. Dále mladší a starší dorost a muži a ženy. Závodilo se ve 32 disciplínách podle věku a plaveckého způsobu, z nich nejlepší postoupili na mistrovství republiky. Z místních se nejlépe dařilo Denisovi Hýblovi v kategorii muži 14 let a Elišce Štychauerové v kategorii ženy mladší dorost. To, jak bude v našem regionu následujících 5 dní, vám prozradí následující předpověď. To bylo od nás vše. V pátek nashledanou.